Ahoj, kluci. Dneska jsme už s Hankou a s Janičkou tancovali. Naučili jsme se novou říkanku a také malovali. A teďka si procvičíme náš sluch. A k tomu jsem opět poprosila o pomoc svého syna Šimona. Ahoj, Šimi. Ahoj. Tak. Dneska budeme teda hrát takovou hru, která se jmenuje Co slyšíš? Já jsem si připravila tamburínu, dřívka a triangel. Tak, vyzkoušíš si to, Šimi. Slyšíte, jaké vydávají zvuky? Tak. Úkolem Šimonka bude zakrýt si oči a poznat, co slyšel. Polož si to, ano. Takže, už jsme si ukázali, jak ty zvuky zní. A jdeme na to. Šimi, zakrýt si očka. Pořádně. Co jsi slyšel? Tamburínu. Výborně. Šimonek slyšel tamburínu. Takže jdeme znovu. Zakry oči. Co teďka, Šimi? Dřívka. Dřívka. Šimi poznal, že jsme hráli na dřívka. Super. Zavři oči. Tak, Šimonku, co teď? Triangle. Triangle, výborně. Možná doma nemáte takové hudební nástroje. Tak poproste mamku a taťku, aby vám zašli do kuchyně a zkuste hledat. My jsme také šli do naší kuchyně a dívejte, co jsme našli. Našli jsme si. Teďka dáme bokem. Tak, děkuji. Našli jsme si hrníček s lžičkou. Šimi, poslouchej. Jako ty dřív. Našli jsme si sítko s plastovou lžičkou a našli jsme si misku a vařečku. A zkusíme poznávat tyhle zvuky. Takže Šimi, zakryj oči. Tak, co jsi slyšel? Slyšel jsem vařečku a misku. Výborně, Šimi to poznal. Tak znovu zakryj oči. Tak Šimonku, co jsi slyšel teďka? Šimi. Ano, hrníček s lžičkou. Šimi slyšel. Tak, schovej oči. Mamka mě nachytala, ale je to toto. To byl chyták, výborně. Byla to opět mísa a vařečka. Šimi? Tak, Šimonku, naposledy, co jsi slyšel? Žičko se síťkou. Super. Šimi je šikula a všechno poznám. Tak poproste mamku, taťku a pojďte si zahrát sluchovou hru, u které procvičíte svůj sluch. Šimi, kde máš ouška? Tady. Takže nachystejte ouška a zahrajte si.
Já se dneska loučím a budu se těšit zase příště. Ahoj! Ahoj.